Tady po mé pravé ruce sedí celkový vítěz dnešního závodu třídy 85, Kristof Jakob, maďarský mladý reprezentant, který po velkých soubojích nakonec se stal celkovým vítězem 85. Protože se nedomluvím maďarsky a on ne česky, tak jsme se domluvili na společné řeči němčině a já se ho pokusím trošku na něco zeptat, jak on to viděl z dnešního pohledu. Also, Christoph, gratuliere zum heutigen Sieg. Es war aber nicht einfach. Wie war das beim ersten Lauf, wie dann beim zweiten Lauf? Ja, danke schön, gratuliere. Aber der erste Lauf ist zweiter Platz und zweiter Lauf dritter Platz und overall ist erster Platz. Also das war auch Glück etwas? Ja. Und hat dir gefallen die Strecke? Die Strecke ist so super, ja. Alles. Und bist du für nächstes Mal wieder bereitet, nach Tschechien zu kommen, zur Meisterschaft, Championship? Ja, kommen. Ja. Takže já jsem se ptal, jak vlastně to probíhalo, protože stal se sice celkovým vítězem, ale vlastně nevyhrál ani jednu jízdu. Tak říkal, že byl v první jízdě druhý, v té druhé jízdě byl třetí a celkově mu to v podstatě vlastně i ze štěstím dalo celkové vítězství. Trať se mu tady velice líbila a říkal, že je připraven jet i na další závody juniorského českého mistráku. Danke für deinen Sprech und nochmal Gratulation. Danke schön, mein Team Husqvarna Motor Racing und my family und alles. Takže ještě na závěr poděkování jeho týmu Husqvarna Racing a své rodině. Díky.